Teď se chceme vydat na trasu Užguly a Lenteky, což je trasa, která hodně autopůjčování zakazuje, protože mají problémy s tím, že si pak zákazníci vracejí auta hrozně rozbitý. Takže jsme si museli dát práci, domluvili jsme si přes kontakt v Kutaisi přes Dimitriho půjčovnu, kde by to být problém neměl. Můžu vám dát kontakt. Kontakt je tady. A s angličtinou člověk nepochodí, je potřeba oprášit ruštinu. Uvidíme, jak nám to půjde. A recenze na danou trasu jsou hrozně různý, od toho, že to je totálně neprůjezdný. Až po to, když jsme se tady ptali místních lidí, tak na nás čuměli jak na voli, proč by to jako nemělo jít. A naše auto má vlastně dvě takové omezení. Má obyčejný silniční gumy. Tam vidím slabinu, případně nějakých ostrých kamenů a tak. No a pak světlá vejška. A druhou stranu, přesně v tomhle, tady ty místňáci to jezdí. Tak uvidíme. Jsme přespali v Lugoši, někde mě za náma. A potom jsme si nechali naproti u Kravína, nebo stáje, nebo jak se to dá říkat. A tady za mnou už je vlastně místní centrum. Je na tom zajímavý, že zvenku ty domy někdy vypadají fakt hrozně. Všude hovna, ale vevnitř je to prostě normální moderní bydlení, samozřejmě se specifickou elektroinstalací a vodoinstalací, ale rozhodně žádná špína, žádný plísně, nic, prostě hezký. Ale než sedneme do auta a vyrazíme směr Lenteky, tak vyběhneme pěšky na kopeček nahoru nad Užguly. Je kopec. Na mapě to bylo označené jako very steep. Tak je. Tamara Towers. Cítím se, jako kdybych vylez na Mount Everest. Tady je druhá věž. Tyhle dvě věže jsou torzem hradu slavné gruzínské královny Tamary. Hrad se datuje někam k 10. 11. století a je ve výšce zhruba 2300 metrů nad mořem. Původně byly věže 4, a dvě z nich byly zničeny sovětskými okupanty kolem roku 1930. Každopádně výhled na údolí měla královna úchvatný. Na pozadí jsou vidět Kavkazské hory, například Dadiaši 3306 metrů nad mořem, či tady v popředí Kubediši 3015 metrů nad mořem a v pozadí zasněžená nejvyšší hora Gruzie Škara 5069 metrů nad mořem. Do věží Tamara se rozhodli jít s kratkou lesem. Za chvilku budeme mít v mapě poznačený klesání, který má být super ultra prudký dolů. Já jsem na to celkem zvědavý. Klesání začíná. A dole je Užguly. Zas tak šílené to nebylo. Jen to klouzalo a drolilo se. Takže nahoru bych doporučil jít jako my, a to ze západní strany. Je to malebnější a neklouže to. Tak. Výlet nahoru, tamhle na Tamara Towers, Užguly. Nahoru nám to trvalo 3/4 hodiny a dolů půl hodiny. Když jsme se ptali tady místních, tak jsme dostávali různě divné informace, jakože 2 hodiny nahoru, 3 hodiny. A nám to bebralo jenom 3/4 hodiny. A to já nejsem žádný super sportovec. Mají tady veřejné záchody. Je to takhle u řeky. Povšimněte si toho ostříklého vzadu.
Tak, co se vyrobí, je přímo sem. Takže Náchvat je přímo v centru. Hrozně se mi líbí místní životní realita. Buchanky, kůl a tak. Jak opustit Ulgoš je hrozně jednoduchý. Prostě tudy. Po pravé straně Svanetýský hřeben plný 3000 a po straně levé Veliký Kavkaz se 4 až 5 tisícovkami. Cesta nám dala pocit daleké opuštěné oblasti kdesi na Kavkaze. Nacházím se v nejvyšším místě naší trasy. Jmenuje se to tady Zagaro Pass. Je to 2623 metrů nad mořem. Krásně vidět, že to je už jako sněžná hranice. Běhají tady divoký koně za mnou. Jinak je vidět, že cesta prostě jde to. 4x4, když je sucho, asi zatím není potřeba. Ale rozhodně je potřeba vyšší podvozek, aspoň trochu silnější. Běžný auto bych sem netahal. Ale zatím to nevypadá jako nějaká super dramatická věc, jako líčí někteří lidi na internetu. Blbý je, že gruzínský ministr dopravy se vyjádřil, nebo blbý, ono je to pro ně dobrý, že kolem roku 2023 do téhle silnice nainvestují mnoho milionů a udělají z ní normálně betonovou asfaltovou cestu, aby zvýšili turismus v oblasti. Což pro lidi jako jsme my je špatná zpráva. Pro běžný turisty asi dobrá. V dáli se klenou hory s výškou přes 4000 metrů. Curungali, Ailama a další. Tady je vlastně vidět, že tohle je úplně normální silnice. Tady před náma právě probíhá oprava po klasickém gruzijském stylu v téhle oblasti. Akorát tady ty opravy budou asi nekonečný, protože typ skaly je prostě sypký a kdykoliv zaprší, tak se to bude sypat a sypat a je to hrozně vidět všude. Prostě všude se to sype. Odlehlost oblasti je nádherná. Byl jsem nadšen horami a na druhou stranu, jak vidíte na záběrech, tak tady offroad už fakt nehledejme. Masivní příprava na pořádnou silnici je vidět úplně všude. Bagry tu pracují každý den. Po sjezdu do údolí Korul-Daši pod horu Cana jsme viděli zvláštní starou rozpadající se průmyslovou budovu. A teprve až doma jsem zjistil, co jsme vlastně viděli. Tady na záběrech stojíme uprostřed vysoce kontaminovaného prostředí, uprostřed bývalé továrny na zpracování arsenopyritu, na čistý bílý arzen, který továrna vyráběla až do roku 1986. Pak změnila produkci a začala zpracovávat základní oxid arzenu, dovážený z Ruska. Továrna se jmenuje Cana 3 a dále k ním patřily komplexy Cana 1 a Cana 2, které se nacházejí jižním směrem po proudu řeky. Po zhroucení SSSR došlo v roce 1992 k ukončení výroby a zůstalo zde uloženo zhruba 100 tun arzenu v naprosto nechráněných sudech, které od té doby reznou. Podle dokumentů, které jsem našel, tak se ekologické organizace snaží prosadit vybudování sarkofágu v tomto místě. Dále je potřeba odstranit 30 000 metrů krychlových kontaminované zeminy až do hloubky 20 až 100 cm.
Půda obsahuje nejen arzen, ale i azbest a další toxické pozůstatky po výrobě. Kdo by to byl řekl? Takový humus uprostřed tak malebné přírody. Prostě památka na SSSR. Máme hlad, dojeli jsme do vesničky Cana. S tím, že si tady dáme nějaký šašlík nebo taky co. Ale tady si asi už nemáme. Tady lepší časy už byly. Tak jsme si dali alespoň svačinku, co jsme měli v batohu. Za Canou cesta přešla ve staveniště. Je zde krásně vidět náročnost původní cesty, která asi masivně trpěla na závaly a sesuvy. A věřím, že ve své době mohla být i občas celkem velkou výzvou. Údolí cesta přešla betonovku, tak jak to plánuje gruzínský ministr dopravy. Takže už toho úplně nadšený nejsem. Je to normální silnice, akorát je tady víc bordelu. Cesta už kvůli Lenteky mě jako zas tak nenadchla. Možná jsem měl větší očekávání, než pak byla realita. První kousek samozřejmě z Užguly, zhruba do vesnice Cana, byl prostě nádherný. Štěrková cesta, ale už tam bylo vidět to rozšíření, že prostě z toho vznikne betonovka. No a od té vesnice Cana dál směrem na Lenteky už je to prostě betonovo-asfaltová silnice, místy staveniště a je vidět, že prostě během několika let to bude asfaltový celý. A vlastně je zajímavý panoráma, tam budou jenom to Užguly. Takže kdybych měl jet znova, nevím, asi bych kvůli tomu sem nejel, a kdybych jel kolem, tak si to určitě pojedu. Takže kdo jede do dané oblasti a hledá terénní výzvu, nechť si najde na mapě průsmyk Latpary, který vede až do výšky 2830 metrů. Pravděpodobně to bude o něco zajímavější než tahle cesta. Mějte se fajn.